Takže zdravím vás, dámy a pánové, všechno vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu si zase zahrajeme Dirt 4. V dnešním díle si koupíme nové auto, které bude už konečně naše a taky doufám, že dáte like a napíšete nějaký super komentář o tom, jestli se vám to líbí nebo jak. Samozřejmě napište, že chcete hrát Rust. Já doufám, že vás Dirt 4 bude bavit. Kdybyste chtěli, můžu hrát ještě jiné simulátory autové, protože mám volant a je ta možnost. Takže pustíme se na to, já dám intro, během intra můžete dát like, děkuju. Takže jsme tu zpět a abych hned vysvětlil, jaké jsem udělal troška změny, jak jsem to troška polepšil, tak jsem si napřesně toto tlačítko, jsem si dal ruční brzdu, takže už jakože se nebudeme muset bát jakože vracáků a ostrých zatáček, protože můžeme vzít bokem. Dobrá, dáme si ready, my jsme si říkali, že si koupíme nový auto teda, takže dáme si začát kariéra, jasně. Dáme si třeba, to je jedno, třeba tady tu, dáme si buy, dealership, a co je ten class fields, co to je class fields? Jo, počkat, jestli to dobře chápu, tak tady to je prostě úplně všechno, buy used to, aha! Stock refreshes periodically, jo, takhle tady se jde koupit jakože ty, jakože už auta, který jsou jako použitý. Jo, ten Peugeot, to je výborný. Koukněte na toho Peugeota. A nebo ten Seat, no. Ale ten Peugeot je libozní, lidi. Aha, a tady máme jakože opotřebení. Tady takhle. Tady nás, jo, pod kamerou teďka. Jo, takhle. Takže buďte si koupíte nový. Jo, takhle, ale mně se líbí tady ty auta, ty starý. Group A. Hej, jo, tak si koupíme Peugeota, lidi. Mně se strašně líbí. Má nežděno 14,6 tisíce, no. Tady to má jenom 2,5 tisíce. Tak to by bylo takový rozumnější. A to je prostě bomba, ten Peugeot. Ale on je na to mnoho, jako, dost líp, ten Peugeot, když tak koukám. Jestli je plný rally, no. Lidi, koupíme Peugeota. Já si taky myslím. Ej! Haha, dobrá, to by šlo. Ej, to nice. Je klíčky. We'll apply the same branding to all your cars. Tak jo. You can come back to the branding suite to change the look of your team at any time. Tak jo. Jinak jsem chtěl říct, že pokud byste chtěli vidět nějaký videa z driftů, taky není problém, že driftovat jsem se docela naučil. What do you want to call your team? A good name makes it truly yours. Ty vole, jak se má jmenovat tým? Třeba, když táta jezdí za Godal, tak by se mohl dát Godal. Za to jezdí táta, no. Tak, Team Pattern. To je, kdo tam tak závodí, ty vole. Oh shit, moment. Tady to je dobrý, to je hodně dobrý, to se mi líbí. To taky není špatný. Co to je jako... To se líbil, tady ten se mi jako docela líbil, ale tady to je taky dost dobrý. Dáme tady to. Já se taky myslím, ale Team Color se ještě změníme. Já bych dal Primary Color, bych jsem dal... WTF, oni si mění ty nákladňáky a všechno. To bych dal černou, tady bych dal černou úplně. Kurva. Počkej, saturation, aha. Tak. Tady to bych dal... Ty bylo, to takhle se právě hustě. Jo, aha, carbon fiber. Počkej, tak to si dáme pryč, já nechci carbon fiber tady. No, třeba matovka, může být. Tak, tady to je co? To je ta bílá, to je ten flíček. Mohli bychom ho dát žlutý. Počkat, my dáme saturation. Tak. A tady ten ocas vzadu, co jsem dělal třeba bílej. Ne, nebo taky černý. Matový.
Hej, ano, to je právě dobře. Mně se to líbí, je to takový... Že to není tolik jakoby výrazný. Co je teda to 17 detail? A ten co je tlačítko 17. Aha. Dobře. To bychom mohli nechat. Takhle se mi to líbí. Driver details, asi nic. Driver number 10. Number color yellow, background body only on, name color yellow, jasně. A mohli se taky dát žlutou, taky se používá, no jasně. A ne, bílou necháme, to je taková nejvíc častá. Sponzory, máme nějaký sponzory? Hele, to se hodí. Aha, PR skill potřebujeme. Ok. Elonex. Ten Elonex je právě dobře. Sponzors will set you targets every event. Achieve the target to improve your relationship with that sponsor and earn even more money or special rewards. A tady sponsor negotiation, PR skill, facility secondaries, sponsors, higher quality sponsorship, ok, tak jo. Dobrý, takže to bychom měli a my můžeme tady exitnout, jasně. A můžeme si dát naše první závody. Mrtě se těším, kámo, na toho Peugeota. Strašně mrtě se těším. A bude mít háčko, tyjo, to si bude muset to... Aha! Takže ještě musíme frajery. Někdo, kdo vypadá jako trošku aspoň to. Kdo vypadá... Je to nějaký Čech? mě jako nedělá problém je jako platit. A mě připadá v pohodě ten, tedy ten. Beru ho, já ho chci. Offer contact. A facilities ještě můžeme bajovat, jo. Aha, jo, takhle, tady mám ještě víc těch. Laky ne, vole. Kde vypadá normálně, ty vole. A ten se má Cčko. Aha, ten ale potřebujeme líp víc těch. Ty vedr všichni vypadají k dementi. Hele, Fina. Fin se nám bude hodit na to. Na, jak se to jmenuje. Kurva, kolik jich potřebujeme? Je to nejvíc kandidátů. Inženýr. Jo, takhle. Vypadá jak můj kámoš, vole, jak je konza. Lol. Tyhle jich je, ty vole. Já bych chtěl zase Francouze. Francouze jsou takový dobrý. Hele, ten má Cčko dokonce. To je všichni Ečko, ten má Cčko. Vypadá jak debil, ale dobrý. Tak jo. Duration, championship. Na 6, ano. Offer contact. Dobrá, to bychom měli. Inženýr máme loknutý, PR agent. Tady máme Hartmana. Já nevím, jak je šikovný. Hele, tady ten je dokonce lepší. O dost. Máme tady nějaký Cčko? To máme. To bych chtěl Buchtu. No jasně, Buchta je vždycky lepší. Team negotiation, jasně. Hele, dáme tam Buchtu, protože ty vole, ta Buchta, ona vždycky skočí, že jo, s nějakým chlapem, úplně čau, že jo, a vyjedná novou reklamu a tak, i když tady ten by taky nebyl špatný. Tam je to i sponsor negotiation, jak my máme asi velký sponsor negotiation, tak budeme moc mít jít jako sponsoru. Ale takže máme tam teda Despacito, jo, máme, dobrý. Co-driver, můžeme jí tam nechat, babu. Rallycross spotter, můžeme nechat. Your co-driver's job is to guide you during rally events by... To necháme, já chci, aby mě mluvila anglicky, vlastně to bude na mě kvákat něco jiným jazykem, tak se zblázním. Hele, ukažte to ještě jednou. Jak se dostanu? 17. Aha, livery. Branding suit. Ještě já chci k tomu, jednou k tomu kamionu. A kouknout se, jestli to nemáme přece jenom ještě jednoho sponzora. Takže ten, každý sponzor se hodí. Co to je, kurva? Dobrý, to je ono. Tak, sponsors.
jsme, jo. Sponsor negotiation. Kolik potřebujeme teda? Your facilities can accommodate any more sponsors. Press a higher quality sponsorship hoardings facility to increase. Aha, a kde se takovýhle vylepšení jako kupujou? Dobrý, tak to nebudeme řešit, jdem si konečně zahávodit. Já se na to Peugeota těším jak svině. No pojď. Peugeot Maxi, ty vole. To je nice. Počkej, my team. Staff, branding and sponsor facilities. Koukněte. Accommodation basic. Improve the quality and size of your team's mobile living quarters. You can accommodate a larger team of engineers. To zase tak nepotřebuju. Catering. Hele, catering můžeme taky, ať jsou takový, ať se dobře napapají, že jo. Ale 15 000, to jako nebudeme ty prachy jako řešit, ty vole. Garage expansion. Bigger garage to expand a collection of your vehicles. To nepotřebujeme. Logistics, right equipment, right place, right time, bring jasně team sponsor. Ah, sponsors alike. Aha, tak to je ono, asi. 15 litrů, aha, tak to budem. Dobrý, jdem závodit a potom to vyřešíme. Events, career, dáme si rally a dáme si tu Australian Challenge, nebo, ne, Euro dáme. Jo, to je ono. Jedem. Kámo, mě zajímalo, kolik tak budeme vydělávat. Když nebudeme muset odvádět ty daně těm, od kterých jsme si půjčovali to auto, tak bychom mohli teoreticky vydělávat celkem dost. Ale uvidíme. Jsem na to zvědavej. OK, continue. Tak, jak máme danou tu kameru, dobře. Já to můžu hledat vlastně tady. Náš sponzor nám řekl, že máme skončit první. Within your vehicle class. Aha. Že nemáme jako hledět na to, jaký klasy tady jedou a že máme prostě skončit první. To jsi zbláznili, ne? Já, ten náš Peugeotek. Ale tak asi jedeme, nebudeme to nějako to. Uvidíme. Nevím, jak se ten Peugeot bude chovat. Ej. Hej, brzděte, protože tady ten Peugeot bude mít háčko. My si musíme tady to přepnout. Hlavně to bude muset zase přenastavit, koukněte. Dáme si tady device management, input, dáme si tady, ne recover vehicle, ale gear 1, gear 2, tak to je všechno. Continue. Tak, dáme si tady ještě game preferences a musíme se to tady předělat na to háčko. To bude difficulty settings. Nechal, proč to mají takhle daleko, ty vole? Edge pattern. Tak. Apply. A jeden borci. Ty vole, to bude něco. To bude něco, ty vole, vám řeknu. Fuh. Čtvrka, jo? Hej, VTF, ale to se nepočítá, vole, já fakt budu muset držet tu. Hej, tak jo, tak budem držet. Handbrake, no. 5, 4, 3, 2, 1, go. Left 3, 60. Ty vole, kurva, co je? To je šílený auto. And left 2, through dip. Into left 1. Komu jebe, to je hustý. 60. Right 4. Ty vole. And open hairpin left. And right 1 long. Into left 6. Left 4. Slyším nějaký, vole? Klapání. Keep right over crest. Left 3. 60. Right 5. Into left 3. And bump right 4. And left 6. Right 2. Into open hairpin left. Long 60. Right 6. 80. Left 6 over crest. And right 4. Oh, oh, oh. Come on. Ne, prosím. Brzdi. Jak se... Left 3 over crest.
ty vole, tak to byla osudová chyba. Je horší, že se tady kompletně všechno sami, vole. Into left six over crest, and right four, right five, come on. Into left three, and bump. Co se zapínají ty? Aha, sorry. Right four, takhle. And left six 40, right three, through dip, left six over crest, right one, through dip, and left four. 60. Ne, no tak. To finish. 14. Oh, píčo! Co ti mrdá? Já už koukal, vole, kolikátej jsem skončil, ne? Já už koukal, kolikátej jsem skončil, ne? Udělám looping, vole. Já udělám looping. Já troška zeslavím, sorry, jestli to moc řvalo. Ej, děcka, to je průser, jak nebyl. A ty vole. Ty vole, to je průser. To budem muset opravit nějako. A něco tam klapalo strašně, něco tam fakt strašně klapalo. 5,5 km, jsou strašně dlouhý ty tratě tady. A to auto je fakt šílený, ale jako já si myslím, že ho pak zvládnu. Že ho zvládnu, ale budu jako muset to troška si na to zvyknout, to auto. Ale fakt jako dobrý, musím říct. Fakt jako hustý. Jestli to hrabe na trojku, ty vole, tak je to bláznovina. Sponsor relationship, OK. Current position. Kurva. Ale jako dost... Počkej, to jako nemůžeme opravit. Počkej, my jako nemůžeme si opravit moje auto. Go. Můžu dám do piče. 5, 4, 3, 2, 1, go. And left 1 through dip, right 6 over crest, left 3 through dip 40, crest, right 6, right 1, crest, left 2, and left 1. Už jedou stěrače, vole, nebo se mi to zdálo. Pičo, kdyby si jako viděla moje oči, tak jsem vystrašený jak nikdy. Jak malý kluk, vole. No piči! Jedem dál. Já se budu se troška uklidnit, ty vole. Musíme se uklidnit, ty vole, musíme. Ty vole. Left three long, opens, tightens.
right 3, 60. Right 6, into left 1. No tak. Co ti mrdá? To ti jebe, ty vole. Já do všeho narazím, vole. Já zdemoluju celý auto, ty vole. Já jsem skončil 7. To se jako divím, ty vole, celé. Ty vole, ta auto jela na sračku, ty vole. Ta auto je na sračku, vám říkám. Ty krávo. Ježíš chudák, Peugeotek. Můj Peugeotek. Já jsem 7, no, tak je to docela dobrý. To jako nemůžu nikdy opravit. Já myslím, že jsou nějaký servisní ty, nějaký mezičasy, kde se to dá opravit. Hele, service area, tam je napsaný. Tak snad, vole. Sedm kiláků budeme jezdit, ty kokot. Hele, tam je nějaký město. Tak to bude něco, ty vole. Tak, ukáž. Jo, ale jsou jako, sponzoři jsou jako v pohodě. Nic je jako netrápí, nic je na to nesere. Hele, repair, nice. Co máme za recommendationy? Bodywork, lights, radiator, dampers. OK. Ale máme 3/4 hodiny, co budu jako dělat? To jako všechno? No, říkaj, že mi fakt jako úplně celý auto opraví. To moje nový auto, jo? Tune. Hele, mně se tam něco nelíbilo. Aha, spare tire. Co to je, kurva? Tady. Já jich potřeboval. Počkat, understeer, corner exit. Understeer. Towing angle, we may cause more. Když dám more. Počkej, takhle. Out. Náklony ty nechám. Front, camber, ty necháme. Tady to je vlastně těch předních kol. Jo, jak budou jako rozdílně, to asi bych nechal. Brake bias by jsem dal víc na rear. Víc na rear možná. Diferenciál, loknutý, víceméně. To si nechám. LSD? LSD tam bylo. Hele, ty kvality, ty jsou asi docela v pohodě, to auto to zvládá, že to asi nemusíme. Ale my jdeme furt jen na 4, no, tak jako já nevím. 6 jsme nikde nedávali, to znamená, že můžeme to klidně ještě zkrátit. Tak. Dumping. To asi můžeme nechat, to bych jako neto. Tady to taky bych nechal. Takže safe tuning. Jo. Tuning skill acquired 33 těch bodů jsme dostali za zatunění. Targets. Nic. Jo, to jsou ty. Dobrý, go to stage, ale lidi musíme to zajet. Musíme to zajet slušně. Já pojedu troška pomalejš, zkusím jít pomalejš. Aby jsme to zase nepřeprali. Jo, asi můžeme jít na to. 5, 4, 3, 2, 1, go. Left 5,
Já sorry, že u toho nemluvím, ale to se nedá. Se ela não escartar, tipo. To zadní brzy. Ne, nebo... Možná máme potíž s tím. Se zadním tlumičem, pravým. A nebo něco je špatně. Možná... Nárazník. Padlý, nevím. Vejfuk možná. Ty vole. Tyhle sekunda celá sedm. Ty vedeš, co zase tam neposlal, zase na konci ty vole. Ale tady to bylo dobrý, ale. Ale fakt ty rezety jsou strašně dlouhý ty vole, fakt mrtě dlouhý. Na mě až moc dlouhý ty vole. Ale fakt jako ty vole. Kdybych si měl změřit tep ty vole, tak mám takový tep, že bych se zbláznil ty vole. Fuh. Ale teď je ten poslední, jo. Poslední rezeta.
A jsme druhý celkově. Nebo buď to druhý nebo čtvrtý. Ne, teď jsme dojeli druhý a celkově jsme čtvrtý, takže ještě můžeme skončit aspoň třetí. Když to jakon zajedeme čistě. Ty vole, ale to bylo fakt dobrý, jak jsem jel, ty vole, mně se to líbilo. Připadalo mě, že to bylo svěžný, že to bylo všechno v pohodě. Ale uvidíme, no. Teďkon to musíme zajet na pohodu. A to auto si myslím, že se chová úplně libově. Myslím, že jako není třeba tam nic měnit. Teď jsme čtvrtý, no. No, v kitkárech jsme na čtvrtý, no. Seat Ibiza. Hele, jsou Ibizy první, jo. Ibizy. Kurva, co je stěrače, ty vole. Tak chytni se. Ty krávo. Ty krávo. Šutr, ty vole. Tvoje tam už taky dobrožďovali do prdele. Kámo, dali jsme to, ty krávy, s tím krambolem. O 0,3 sekundy, tyhle jsme to zvládli. Ty krávo. Fuuu. Oh, díky. Chudák auto, tyhle to zase padá, tyhle. Ale zvládli jsme to. A myslím, že to je dobře. No, jsme teda třetí, dobrý. Jo. No, jasně, s tím se dalo počítat. Jsme nejeli tak bad, no. Paráda. Ježiš, posrte se sponzoři, jo.
Hele, my jsme vydělali dost. My jsme vydělali dost jak svině, ty vole. Asi 60 vole jsme vyhráli. A to je dobrý, to je i jakože tou obtížností, kterou máme, tak vlastně vyděláme víc. Jsme třetí, výborně. To je Australian Challenge. Hele, my bychom čistě teoreticky od toho Razeru tady mohli jít i do tady toho. Jo, my tam můžeme. Protože máme historický auto. To je nice. Hele, děcka, zkusíme ještě se tady podívat. Na ty, ale hovno. Jo, počkej, jo, career. Career. Ale ne, já jsem chtěl jako do mýho týmu. Jo, tady, my team, mám tady ještě podmenu. Branding and sponsor. Co tady je, schválně se koukneme. Teďka tady prolezeme ještě nastavení. Fuh, ty vole. To bylo ale děsivý, ty vole. Já prostě mě tluče srdce jak nikdy, ty vole. Máme transita tamhle. A mě se možná líbilo změnit ty barvy, já nevím, mně se líbila možná bílá s modrou. Ale zkusíme to, protože já jsem takový auto viděl už. Bílá s modrou a červenou. Necháme tady ty polepy, ale team color změníme. Čekejte, obno. Jak to je? Saturation tady, lightness, aby jsem věděl co, tykon tady to, děláme bílý. Tak, děláme bílý a satin, nebo glosovku. Dáme takový satin paint nebo gloss. Gloss dáme, tak dobrý. Gloss, tady si dáme taky gloss. Gloss metallic paint, může být. Ale dáme si tady ne černou, ale tady ještě bílou, nebo? Co my teda barvíme, tady to. Zkusíme to takhle, místo žlutý dáme modrou. To je taková moc lidovatá barva. Dobrá. Takhle. A ta černá je co? To je ten předek té kapoty. Prosím vás, vole, vody. Jak si chci podívat na to auto taky, vole, trochu, jo, můžu? Jo, to je tady ten. Čekaj, tak tady tu část už jsem měli mít bílou. Tady tu část a místo tady ty bílý. Čekaj, ona tam je na ta Gloss paint. A dáme, tady ten dáme červený. Teda tady ten ne. Fuj. Tady ten. Myslím, že to by mohlo jít. A když to je polep, tak zkusíme schválně matovku polepovou. No hele, to vypadá mnohem líp, než ta gloska. V případě ta glans. Call me a liar. To je pá, dobře. Já si myslím, že takhle se právě mnohem líp. Peugeoty. Ne, já to neč, ty vole. Dobrý, já to pak lidičky předělám. Každopádně ještě, já to pak předělám ten vzhled, každopádně to bude vypadat tak, jak jsme si tam načrtli. Hele, koukneme se ještě na to vylepšení. Na to vylepšení toho statku našeho tam. Toho našeho týmu, facilities tady. Accommodations, garage, ne, logistics basics. Sponsors alike. Já chci prostě, já jsem měl víc těch sponsorů. Private collector. Make connections in the right places and be able to find the rare vehicles in class field shop. Aha, to je hustý. Co to je? Resource with recycling your parts. Ha. To je asi nějaký rychlejší to, jasně. VIP suite, new talent. PR agent not need to as much nicotining and high quality stuff to be much easier to recruit. Workshop. Hele, tak si dáme teda ten, tady to. Tak. To je za 15, pak si můžeme dát třeba release, develop negative traits. Můžeme tady to, ať se tam troška cítí. Aha. Takže to ne. Private collector ne. Catering block, jo, může být, ať se troška napapaj. Ne, nemůže, tak ne.
Jo, to potřebujeme level na to, aha. Jo, počkej, ne, to už hlavně máme tamto už. Ty vole. Takže na další auto potřebujeme tolik, jo. Ne, to jsem nechtěl. Ečko je, jo, tady. Takže tady to logistics už máme vylepšený, jasně. Garage expansion nemůžeme, tady to teda taky nemůžeme, potřebujeme osmičku level, tady budeme mít za chvilku. Private collector, increase of 10%, jo, aha. My jako nebudeme kupovat nový auto, takže jako nepotřebujeme. Co je tady to? To je stojí hodně, takže to stejně nemůžeme. Zase osmičku, ty vole, všechno za osmičku. Sponsor support, grade E. Expand your presence by increasing the amount of promotional merchandise you bring to events. This might allow you to increase the amount of sponsor. You can't accommodate! Aha, tak tady to je! Kolik můžeme sponzorů? Tollbox, to je za 10, za 8 a tady to je za 15. To znamená, že my jako můžeme vlastně adnout nový sponzory. A proč ne? Tak to hned uděláme. To hned uděláme. Noví sponzoři se hodí. Dirtfish USA. Takže sponsors. Add sponsor. Add last and dogs. Blaupunkt, no hele. Dobrý, oni pak budou ty sponzoři dokonce i vidět, ale musíme trošku udělat jiný polep. Hele, tak jako... koukneme se, co oni... duration of contract for championships. Cíle ten Blaupunkt. Taková značka, docela. Endless, ale oni tady nepíšu jako co chtěj. Zoom sound, nebo zoom si dáme. Tak si dáme zoom. Ale počkat, já chci, aby se měl aspoň 4 šampionáty. Offer quality C. Tady jsou D. Tak dáme C a dáme si třeba Standox. Jo, může být. Negative agent, jasně. Duration of contract, jasně 4 championshipy. Tak jo. Může být. A tady není nějaký C-čkovej. D-čkovej. Hele, že jsem to switchil na ten Endless, to bude asi to. To bude asi lepší dokonce. Dobrý, tak jo. Tak jo. Tady si potom můžeme ještě doplnit. Dobrá. Takže lidičky, já děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám video líbilo. A každopádně zanechte like. A popřípadě napište, z jaký hry třeba závodní byste chtěli udělat video. Takže se mějte fajn a díky za zhlédnutí. Čus!